jdete jako na zavolanou. Nemůžeme odjet z města. Raraši poškodili vlak. Zdá se, že se teď schromažďují v zahradě, přímo za parkem. Raději tam vyražte. Již brzy vstyčím tři věže a má moc se navrátí. Toto město bude mé, celé mé. Dostat do věže a vyřadit ji z provozu. Blesk by mohl zničit celé město. Rychle! Detektive, Raraši zničili vlak a ten je teď nepojízdný. Musím ty lidi odsud dostat pryč. Chybí mi jedna součástka, abych vlak opravil. Pomozte mi ji prosím najít.
Děkujeme, detektive. Bez vás bychom to nezvládli. Zde je klíč od dveří k přístavišti. Může se vám hodit. Zdravím, detektive. Všechny lodě odpluly s lidmi při evakuaci. Pokud jste odvážní, můžete použít starý potápěcký oblek. Bude ale nutné ho opravit. Zde pomůže vám to najít ten oblek. Rychle, prosím. Thank you.
Zůstanu tu a budu střežit krystal, aby ho Rarashi znovu neaktivovali. You